Atlet sirup pro psy a kočky je kloubní výživa zajišťující správnou funkci kloubů a v případě poranění zmírňuje záněty a bolest. Atlet sirup je určen k perorálnímu užití. Velikost jedné dávky závisí od velikosti psa. Denní dávku podávejte přímo do tlamy nebo rozmíchanou v krmivu. Délka podávání závisí na diagnóze a efektu přípravku. Při použití přípravku pro preventivní ochranu pohybového aparátu podávejte denně po dobu 3 měsíců, další měsíc vynechejte a opakujte 3měsíční terapii. V případě použití již při diagnostikovaném poškození pohybového aparátu podávejte trvale.